Námluvy v převleku. Berete na sebe těžší úkol, pane továrníku. Možná nejsou ten nejlepší nápad. Vlastní dceru zaprodá, aby se vysekal z dluhu. Protože vše se začne hezky zamotávat. Já mučačí ta aeropláno do Argentíny. Co budeme dělat? Štěstí, že jsme se převlíkli. Komedie s písničkami. Teď není čas na šanzóny. Já musím pomůžit. Ze Zlatého fondu československých televizních filmů. To nám ten den pěkně začíná. Námluvy Komtesy Gladioli a neb Přistání ve skleníku. V pátek v 18 hodin na CS Filmu.